krásná dýka od firmy Browning. Celkem ne neznámýho tvaru. Tohle je design používaný od první světové války, možná starší. Ty dýky byly velice podobný. Tohle je vykrášlená kovovou rukojetí s takovým zlatobronzovým nádechem. To krásně ladí s tou šedou titániovou. Velice účinná bodná zbraň. Není vůbec pochyby, že tohle to projde měkčím materiálem, jako nůž máslem. Má to zvláštní vyvážení, protože taková rukojeť je těžká, čepel je tenoučká, lehká. No, asi to tak má být, těhle hlík. A ty zajímavosti jsou na, především na pouzdře. Tady je zvláštní ten způsob vytahování a jištění. To pohodlný, příjemný. Tady je obyčejný teklok a tady je montáž Pizzatiny systém Rail 1913. Takže pravděpodobně se to montuje na pušku a vy máte pak k dispozici dýku ne na hlavní jako bajonet, ale jako krátkou zbraň v případě nutnosti. Máte ji při ruce. Zajímavý. Krásný kousek tím designem, laděním barev nezvyklým pro nožovej svět.